podívejte jste jelo na Orpark, jsem tu s mojí sestřenicí. Mám mluv pořádně? Ne, jako malý děcko, takže dneska to budou bugy! Bug teda, no bug. Bug, ne bugy. Takže první... Čekejte. Teď mi někdo radši nepište. Takže teď má zavřeno. Je. Teď... neptej se tak. Takže první bug, teda bug. To bude na zrychlení koně. Lezete takhle, jako do party a začnete takhle chodit. Tak nějakou půl hodinku budete takhle chodit. Dávejte pozor, aby se vám nestalo, že ten kůň, že půjdete nějakou hodinku a ten kůň bude takový jako už, jak to mám říct, už jako trošku unavěnější, takže nezapomeňte pořád to se otočíte. Dávejte pozor, ať nikdy nenabouráte. A teď takhle pojedete a dávejte pozor, když takhle poletíte, tak aby se vám nestalo, že prostě že prostě že se stane, že kousek jako, že prostě poletíte a teď vás to třeba vyhodí z mapky a vy jste takový jako třeba, já nevím, stane se vám to a teď si řeknete, co se děje, pane bože, a takový, takže se nelekejte, ale musíte prostě takhle chodit a na takovou dlouhou chvíli. Dneska jsem tu jen s mojí sestřenicí, všichni odjeli nakoupit, já nevím proč. Nakoupit kinderko. Nemusíš to říkat, fakt ne. No, tak nějakou chvilinku budete chodit, potom se uhnete a takhle třeba poletíte a musíte dávat pozor. No třeba jako teď mně se to udělalo, tak musíte dávat docela pozor. Já se podívám, no takže chvilinku nechám, ať to doběhne a vidíte to, mě to taky vyhodilo z mapy, viděli jste to, ne? No a tak můžeš se otočit a pojďme na další. Na konci vám to znova ukážeme všechny bugy. Takže další bug, bug, není to bug, ale prostě takový, že můžete být ve fontáně. Jo, to jsme taky, já jsem jednou taky fakt skočila do fontány. Jako to není skákání, víš? Do skákání prostě. Jsem jednou taky skočila do fontány. A musíte dávat pozor, protože vás to někdy hodí sem a někdy tam. Chci vás to hodit jako, ne moje sestřenice, jako Gracielu, tak Graciela, A já říkám moje sestřenice, protože je to moje sestřenice, tak jo, Nevíš, jak mi máš říkat sestřenice nebo... Graciela. Musí vás to takhle hodit. Vy se takhle musíte pomalu otočit a potom vás takhle do té fontány. A potom takhle můžete bejt. Vidíte to? Vidíš mě, Gracielo? Jo, ale já se tam snažím taky. Nevidíš. Vidím. A co? Vylezla do krámu teďko. Můžete vidět, že jste jako ve fontáně, ale musíš toho koně otočit. Aha. Můžete vidět, že můžete dělat krásné fotky v tom. Tady takhle třeba. A nebo dobrá skovka, ale zase když máte toho... Ale já furt stojím na jednu stranu. A když prostě máte toho koně, tak je to docela nápadný. Tak já vylezu. Tak jdeme na další. Jo. Tak na les. A já vám ukážu další bug. Jako nejlepší je to, když hrajete skovku. Tak tam se takhle můžete skovat. Jo, ještě tady. Když hrajete skovku a jste jenom panička, tak se vám tady můžete skovat takhle do těch krabic. Akorát, že když jste jen panička, tak se tam vejdete s koněm, už se tam nevejdete. To jsem taky jednou to chtěla, ale... Můžete to vidět. Nahoru. Další bug to můžete udělat s koněm. Nejlíp s koněm, protože s koněm potom vyjedete. Tak pojď.
to nahoru. Pomalu. Jsi? Tady. Vidíš na tečce. Tak tady můžete vidět. Grup, takže vždycky. Kde jsi? A už tak tu ten divný zvuk je auto, takže... No vidíš, jsi tady. A nemusíš mi zpět obličej. No, takže půjdeš sem. Takhle. Takhle pojď. Takhle. Ne, počkej. Počkej. Chceš jít na ty... A můžete vidět, že jste spadli dolů. Taky to udělej jako já, musíš jít do těch schodů, jo? Nebo to chceš ještě ukázat? Tak jo. Tak počkejte lidi, já jí to ještě ukážu, protože ona nic nevím. No, tak tady. A jedu za tebou, jo? A kde jsi? Dole. Spadla jsi do těch schodů? Ne. Potřebuji skočit. No a teď já jsem se nezabila, já jsem spadla dolů a nezabila jsem se. A nejsi u zvířátek? Ale jako já jedu na schody. Jo, aha, tak já na tebe počkáme, tak na ní počkáme chvilinku, než ona to vyjede, tak já to radši stopnu. No konečně tady, byla docela doba. A teď pojď takhle, dělej, pojď sem, jak jsem já, musíš jít na schody a potom jít ke mně, než zase spadneš. No, stůj, než spadneš. A takhle se otoč k tím schodům. Pojď na mý místo. Pojď na mý místo. Takhle. Pojď ke mně. No a teď se takhle pomalu otoč do těch schodů. Jakože můžeš jet, pojet. A jakože ty to hodíš sem dolů. Máš to? Jo, vidíš? A snadno duše, nemačkej na ty dveře, to tě vyhodí jako ven, ale je to tady krásný. Jo, no, máš dobrý bogy. Tady bychom se mohli schovat, kdybychom... Tady můžete vidět králičky. Vidíte, tady, já jsem se dobougla k pejskům. Jo, no. A nemohla jsem se dostat, tak jsem se musela... Tady to můžete vidět, tady máme králičky. Máme to kočičky, tam jsou pejskové. A co je? Jo, ty si máčka na ty dveře. Asi jo. A když smáčknete... Já jdu znova, jo? Ne, dobrý. Když smáčknete na ty dveře, tak takhle jako vyjedete ven. Kde jsi tady? Tady. A lidi... A další buk? Tady byl taky buk, ale už nejde jako... Už to jako změnilo, starý bylo. A že jsme prostě s tím hejbali a běželi jsme. Vidíte, už nejde nic. Jako pohnete s tím to jo. Ale nejde to prostě, ne, prostě na to nejde, takže... A potom mám ještě jeden buk, ten mám teda já. Teda ona ho neumí. A to je nějaký takovýhle buk. Že prostě vy jste se správně měli jako takhle rozjet a takhle vyskočit. A ono by vás takhle mělo portnout. Já to zkusím taky. Takhle, jako, že takhle skočíte do těch dveří, anebo nějak tak, a ono vás to vyhodí jako ven. Teleportace. Takže rozběhnu se. Musíte se takhle rozběhnout, skočit a ono vás to takhle musí jako někde vyhodit. Nejde to. Ale jde. Nejde. Ani jo. Já to trošku jakoby neumím, protože já jsem tolik bugu jako nikdy neznala, takže No vidíte, takhle vás to musí vyhodit, ale to je docela někdy i nechci těžký. sbírat hovínka. Ale nemusíš to říkat, ne? A moje, Takže další buk je? už nejsou bugy. Takže řeknu vám to, tak. To jsou všechny bugy. Opákneme, ne? Ne, to jsou teda naše bugy, teda naše bugy. A to, Pokud je chcete, teda... tak si je zkuste.
Zdravím. Mája. Zdravím Máju do videa. Má krásného paníka. Zdravím do videa. Máju. Zdravím ji do videa. Tady Máju. Zdravím do videa. Teda to. Čekejte. No takže bude ve videu, zdravím jí Máju teda. Takže my to, A kde ji vidíš? takže my to ukončíme, tak čus, bus out.